Ahoj, my tě vítáme u dalšího dílu Všechno na půlcastu. Mé jméno je Šerif. A Mustafa. Čau. A dneska tady máme hosta, je to Antonín Pokorný, a.k.a. Tonetera, a.k.a. Zrzavý Krocan, DJ, promotér, manžel, otec a skvělý kluk. Děkuju, čau. Kubo, krásný úvod. Ahoj Tome, ahoj Kubo. Ahoj, ahoj. To jsem dal z patra. Super. Taky ještě moderátor. Taky ještě bývalý. Moderátor vlastně. Ex-moderátor. Ex-moderátor. No, ale možná se vrátíme k tomu někdy. No, pojďme k tomu rovnou. My jsme podcasteři, že jo, tak jak DBPC Talk, to bylo, ty jsi měl kolik těch dílů vydaných? Ale přesně 21 plus 0, takže 22, když budeme brát s 0. To tam ještě nejsme, tak to jsme, co byl 0, tam jsi byl sám? Ne, tam jsem byl s Jakubem od nás Crew, to byla taková testovačka, jak to chytne a... My jsme taky měli nultý díl s Tomášem, ale pak jsme se rozhodli, že ho nevydáme a že třeba dáme až jako časem jenom my dva, když budou mít lidi třeba nějaké otázky, nebo až se nějak nahromadí něco, takže... Takové zvláštní. No a proč to skončilo? Hele, skončilo. On to oficiálně neskončilo, spíš není čas pokračovat. Jo. Sám je těžký, to víte sami, najít si na to čas a já hlavně neměl takovýhle studio hezký jako vy, ale jezdil jsem do toho terénu a občas jako sraní s mikroportama, občas vypa zvuk, jo. Prostě hrozný nervy. Jo. Teď domluvit ty lidi, aby měli čas, aby venku nefoukal vítr, řešit kočky na mikrofony, jo. Já věděl píču. Jo. Takže spousta dílů ne, že by nevyšlo, ale třeba fakt jako technicky byli úplně v prdeli, jo. Že jo, jsme to vydali, jenom jsme čekali ten hejt, takže... A my máme ještě jako s tím studiem vlastně výhodu, že ty jsi jako dneska druhý a že my třeba máme jako možnost vlastně, že ten host jde k nám a můžeme si dát třeba tři lidi za den, ale ty jsi to většinou měl tak, že si vyloženě s jedním hostem. Ale oslovil jsem jednoho člověka, zjistil jsem, kdy má čas a jel jsem ještě za ním do jeho města. Že to bylo super. Logisticky těžká věc. Jo, ale nakopně díl s Voslářem, který měl si za dva dny kolem 4000 zhlédnutí, to jako bylo šílený. No. Ale říkám, sami to víte, v Česku ty podcasty jsou tak doceněný a je to hrozně těžký to nějak prostě tomu udělat ten čas. Hlavně... A najít na to prostředky hlavně, že není to nic levného. Jako. Přesně tak. A také z člověka není podcast, ten prostě ze dne na den, takže my jsme taky úplně začátečníci a to prostě snažíme jako chovat v tom prostředí a k tomu hostovi prostě tak, aby jako to mělo nějakou vypovídající hodnotu. No. Takže ale říkali jsme s Tomášem, že jsem jediný člověk, kdo viděl všechny vaše díly. Ale včera na Liru jsem potkal ještě pro jednoho, který to řekl, takže myslím, že Karola si to jo, říkal. Byl to on. Někdo říkal, že viděl všechny. No. Ale každopádně mega respekt. Jo, ale mě to baví. Fan of the year. Jenom když jsme u toho studia, jak se tady vychválil, tak to rovnou uvedeme. Děkujeme Live Report, protože jak říkáš, my tady máme možnost mít tohle studio nádherné, které ale si můžete pronajmout i vy na podcasty, videa, natáčení a tak dále. Focení, cokoliv. Můžete lifereport.tv. Děkujeme moc za support, kluci. Je to na IP Pavlova, takže v centru Prahy. Krásná dostupnost. Horší parkování trošku, ale v pohodě. Tondo, ty jsi velký promotér hlavně, že jo? Říkáme ti vždycky rádi král západu. Jak král se veduje Býca, že jo? Moraváci, že jo? To je taky jasný, Ostraváci. A ty máš, tobě patří ten západ vlastně toho Česka. V kolika městech vlastně děláš mejdany vůbec? To je... Hele, dřív jsme fakt byli taky jako rozjetý, že jsme jezdili i za ty hranice toho západu, jezdili jsme fakt všude, byli jsme schopni jet z naší nocí jako do Ostravy. Postupem času jsme zjistili, že to jako není úplně dobrý jezdit tak daleko, takže teďka jsme vlastně jenom na tom západě a máme vlastně v Plzni, máme tam vlastně arénu jako hlavní klub, na ty menší akce jsme použili VAT, ze kterého jsme teďka zase už trošku šli jinam, šli jsme do papírny teďka, takže budeme mít vlastně aktuálně arénu a papírnu, to jsou dva takový jako odlišný prostory, papírna hodně industriální, arena hodně jako komerční mainstreamový prostor. A my jsme jenom ještě byli u tebe, to měl jako španělský název. Buena Vista byla skvělá, ale bohužel se tam rozhodli, že to jako už klub dál nebude, pak se zase rozhodli, že to klub bude, je tam šílený nájem a jsou tam jenom jako kapely, nevím, Divoký byl a takže a změnili takhle koncept jako toho, co dá tam se říct, no, spíš tam už asi vyloženě ani nechtějí ty taneční mejdany a nebo nám říkají úplně nesmyslný ceny za pronájem, co nemá cenu vůbec dávat. Jasně. Už chceš taky na tom něco vydělat, ne, už to dělat po těch letech jenom pro zábavu. No. A pak máme skvělej Met Music Sokolov. Tam jsme hráli. Byli jste tam, jo, že? Jo, jo,
jo, super, na, na Halloween jsme tam, myslím, byli. Už jsem se chtěl proklínat, že jsem vás nevzal ani do jednoho klubu na zápas. Arenu vám furt dlužím. Ale stane se to, že jo, protože víte, že vás mám rád, tak je to tak. A to je taky už docela daleko, ne? Jak daleko je? Sokolov? Ale ten je jakoby u Varu, dá se říct, dejme tomu, je to vlastně už jako kraj západu, ale furt to není jako až a takhle. Já vím, že my jsme jeli, no, přes Vary a od vás je to, jak daleko, musí stejně přes Prahu, nebo tam? Ne, 60 kiláků směr Vary, je to v pohodě, no. Ale sám si viděl, že je hustý, že v Sokolově, ve městě, kde si na první dobrou řekneš, jedu do Sokolova, nic neočekáme, tam přijedeš, tam moderní klimatizovaný klub. Jako ten klub vypadal brutálně. Taky ten posvícený strop prostě až po lidi, jo, že jo, tam, jo, že bylo to... A hlavně i velká návštěvnost, no. Veliká. A právě, a bylo to dost odlehlé, jako ne, i od města, že to bylo takové... Jo, je to jako na kraj, no, hele, tam je hrozná výhoda toho, a to mi dej za pravdu všichni promotéři, že když začínáš být hrozně jako namlsaný a děláš ty mejdany, já nevím, jednou za 14 dní, jednou za měsíc, tak ti slábne i ta návštěvnost, protože ty lidi ví, že jim to uděláš 12krát za rok, ale v tom Sokolově ty lidi ví, že to tam jenom 3krát do roka a nic jiného tam není. Jsem tam prostě napevno domluvený, že jakýkoliv promotér tam napíše, a pár jich bylo. Jako na Drum & Bass? Jo, tak po něm to okamžitě stopnou. Jo, wow. Že jsem si tam udělal exkluzivitu, ale díky tomu tam chodí prostě na, i když tam pozvu kohokoliv, jedno bez ohledu jako no name. Teď jsem tam měl Hanzela, nic proti tomu, není to jako no name, ale není jako aktuálně, jako víš, v té top oblíbenosti, tak stejně tam bylo, já nevím, 400 lidí v lednu, ty vole. Víš, jakože. A tam ten klub, jako tam funguje jako jiný program, jo? Nebo... Rap. Jo. Hodně diskotéky, takový, ale jako ty lepší diskotéky, jo, nepředstavuji si jakou tu, jako víš, hrajou tam takový, já nevím, jako Matamar a tak, takže tam jako vždycky ta diskotéka s headlinerem taková, jo, a fakt jako super majitel, zdravím Tomáše ze Sokolova, fakt hodný člověk a jde vidět, že to dělá dobře, že má tu zkušenost. Prvně dělá myslím Macy, ne? Macy tam dělá hlavní vlastně ten jako program, provoz a tak, vlastně se mu všechno stará, jo, ale i přesto ten Tomáš tam každý mejdan je, jde pomoct za bar a tak. Strašně dělá tam jeho žena. Dobré. No a vlastně to je tak nějak všechno a plus děláme vlastně svoji noc v Krosu. A plus samozřejmě pak bychom mohli povídat o tom ještě dál, jak děláme žlutou popelnici. No, to ještě, ještě budeme právě. No, nebo takhle ten hrubý základ takhle. Jako no. To je pravda, že žlutá popelnice. To bavili čeho, jsme se o klubech, žlutá popelnice není v klubech. Takže. No právě. To je takový... open air. už jo, ty vole. No začalo to... Nebo under bridge, vole. Pojďme trošku to rozebrat. To začalo vlastně tím týpkem, že jo, co vlastně tu žlutou popelnici. Ale on jí furt má, to je kidla. Já s ním to furt dělám, s ním na půl. To je můj dobrý kamarád. Ne, ale to je strašně super hodný člověk. Akorát hodně cestuje a vlastně nikdy nerozuměl jako promoterství. Vždycky byl takový srdcař, známe takových lidí spousta, takže to dělal hrozně srdcem, dělal to ve stylu, že to vytáhl někam tamhle ke stromu, tam se sešlo 10 kámošů, otevřela se flaška Jägera, grilovalo se a to byla žlutá popelnice. Pak se to jednou dělalo pod mostem na Náplavce, tam jsem tenkrát hrál a jsem mu prostě, znáte mě, promoterský nápad, říkám, pojďme to zkusit udělat takhle, pojďme to pomalinku zvětšovat. Jako i úmyslně jsem vlastně dělal to, že jsem každý ten díl přidal o jednu bednu navíc. Mm-hmm. Ale mohl jsem tam přijít rovnou se svým setupem a vybalit tam prostě 50 kW, jako chápeš. Ale dělali jsme to schválně, aby to jako rostlo. Mm-hmm. No a vlastně to vyrostlo a je to furt zadarmo a myslím si, že nebojím se říct, že každý to už zná v Česku. No a já, skoro každý. My jsme tam mají nahradili tu konzoli za playery, ne? Nebo jak, tak, to, museli jsme, no. Protože přišli první bookingy vis Bifík, se nebojím říct, jsem to zlomil, ten mi napsal, hele, sorry, já jako myslím, že na tu konzoli hrát nebudu, tak jsem říkal, hele, v pohodě, vemu stůl, tak jsem vzal stůl a popelnici jsem dal před to a dal jsem tam prostě dva playery mix a na tý poslední, co hrál Matouš, tak tam zase Matouš, všichni víme, že 3-4 playery jeho doména, tak jsem říkal, hele, prostě dáme 4 playery, vole. No. Jasně, no. Ale furt je tam ten duch toho, že hele, mohl bych tam postavit stánky, miliony stánků, prodat tam prodejní místa, víš, jako vole, pivovarů, vole, všechno, ale nechcem to tak dělat a nikdy to tak nebude, od toho jsou ty jiný festivaly. Jako. Takže tam ani není třeba bar, tam se lidi prostě dotáhnou. Ale už dovolujem furt lidem to, že si lidi můžou nosit vlastní pití jídlo, ale jedeme takovou tu strategii, hele, je tu bar, jestli nás chcete podpořit, můžete podpořit formou baru, anebo máme tady žlutou popelnici, do které hodíte nějaký drobák. Yes. A s tím, že ještě after party po té popelnice vždycky placená stovka 150 korun, aby jsme si mohli dovolit ty headlinery a aby jsme vlastně mohli tak nějak si dovolit půjčit zvuk, jo, něco takového. Jako, všechno chceš, aby se ti trošku nějak vracelo. I když my už taky máme dobrý kontakty, to se asi k tomu dostaneme, jak dělám v aréně, tak si berem zvuk teďka tam a podobné jako věci. No. No, věřím tomu. A jak jsi začínal vůbec s tím promoterstvím, to se první klub, první akce? Hele... No, jako... Ještě mimochodem, když jsme toho pití, tak... Dejte si, ať se nám povídá. Živí jo. Já řídím, takže kola. Ale s promoterstvím,
jsem začal v Plzni, to byl ještě klub Wave, to byl takový jako velký underground, ale bylo to hrozně super. A tam tenkrát s jedním klukem jsme si v podstatě řekli, se kterým už teď jako moc nespolupracuji, ani ho nechci zmiňovat, chci mu dávat. Tak jsme začali spolu dělat jako akce. A vlastně klasický vývoj asi jako každýho promotera, no, si to vyzkoušíš, pozveš pár kámošů, pak zjistíš, proděláš. A to se jako ani z začátku moc nedělá, jsem prodělal jednou v životě, jak se to bylo jednou v té bujeně, a to byl ten impact, a to jako jsem tam, nevím, zaučil víc jak desítku, něco takového. Mm-hmm. A to bylo taky z důvodu, že tam pak zmizeli na kase nějaký prachy, zlatý bezkontaktní platby. My jsme s Tomášem ultra dobří promotéři, my jsme projebali zatím na každé akci, kterou jsme dělali. Ale to bylo na jednom tom jednom jsem hrál, myslím taky, a bylo to super. No a to jedno, tak jako začínáš ho nějak a prostě postupem se dostaneš a zjišťuješ, že najednou musíš platit DJ a že to stojí peníze a že to není jako za děkuju, a vlastně dostaneš se až tam, kam se dostaneš. A samozřejmě je důležitý vydržet a furt přicházet s nějakýma novýma věcma, a to i já teď vím, že nám ulítává vítr z plachet, jak se říká, když se třeba podíváš na Darkshire a tak, jo, na jejich animace, na jejich styl proma, ty vole, tak si říkáš wow. Mám se co učit. Jo, tak jako šlapou do toho dobře, no. To, jo. O tom žádná. Tak, ale to se už bavíme v souvislosti jako konkurenčního boje třeba spíš z Unity Rage, že jo, který vlastně... Ani ne, ale... Tak to je takové jako úměrné ve výsledku Darkshire. Ano, to asi úplně ne, to bych vůbec jako, abych třeba Darkshire uvedl úplně jako, že to jsou dvě rozlišné věci, jako že Darkshire je fakt jako, tam vidíš, každý detail je profesionální, a Tomáš nazval je prostě mega guru tady v těch věcech, by nás všechny mohl učit, jo, takže Darkshire jako big up, hrál jsem dokonce na tom letním loni předposlední set a jako doteď z jedno z nejlepších hraní, co jsem zažil, jako jak euforický, jak stage, všechno, že jo, fakt skvělý. Ale Unity, když se budeme o něm bavit, tak to vlastně hlavní pořadatel je Mike Helper. Určitě někdy pozvete Mike'a, ten by vám taky řekl dost. A Unity je furt taky zadarmo. I když tomu lidi furt nevěří, tak Unity je zadarmo díky dobrým sponzorům, díky spolupráci s Crossem, shoutout Lorenzo. A dotace nebo vlastně a samozřejmě město. Dotace, město a tak, to by víc řekl asi jako Michael Lang k tomu. Ale to není vlastně žádný. Ale Unity nemá konkurenci ve svém jako směru. Není žádný takhle velký festival zadarmo, který je zároveň, má mainstreamový line-up, vy jste tam hráli. Na několika roky, nebo dvakrát, jo, a to je prostě něco jiného. To furt roste a furt je to zadarmo. A tam je hlavně hustý, že to je snad jediný festiák, který takhle znám, který je fakt u toho města úplně, nebo prakticky v městě, jo, že jo. A může být vlastně jako až do rána, dá se říct, jo, nemůže to být až úplně jako do šesti, jo, v pátky jsou tam, myslím, teďka dovolení do jedný, do dvou, pak je tam after v takém stanu. A tam ty sobota my jsme jako do 4, že máme povolená. S tím, že od dvou se to stlumí, aby se nesrala obec a tak. Jasně. A snažíme se ty stage jako natočit. A v tom stanu to pak hraje stejně na hlas, nebo je to silent? Ne, ale jsou tam třeba dvě RCFka klasický, co znáte od poslechy, tak to udělá bordel prostě, dost velký v tom absolutním tichu, to jako udělá. Každopádně Shadow Krylpy nad Vltavou, že tohle supportují, to je fakt úlet. Vždycky, když jsme někdy po republice a zmíním to někde, tak vždycky říkám, že asi tady není jiné město, které by podporovalo drum and bass. Já si myslím, že docela ten ne, od Raveyard, že docela... To nevím, Boskovice, co má, podporovali jako Boskovice ne, taky. Nevím, jak to je, ale Vojta mi tenkrát něco potom říkal, že už to tak, nebylo tak velký po druhý ty dotace nebo něco takového. Je to vždycky poprvý, pak víš, už nechtějí po druhý. To Unity, jasně. To spíš fakt jako město furt je to samý. Od začátku furt to podporou víc a víc. Vidí, že to je vlastně ve prospěch toho města, no. Komunitní věc. A co ono z toho město má, jako, že dělá něco pro kulturu? Kámo, takhle město, co z toho má? Mě by spíš zajímalo, kam všechny ty ostatní města dávají ty kulturní peníze, jo? Jestli to jsou divadla, nevím. Já věřím, že je někam dávají jako v dobrém směru a v dobrém duchu. Ale kámo, upřímně tomu ve spousta městech nevěřím. Hele, dávají to na nějaké městské slavnosti, na kabaty, vole, ale na městí. Ale jo, jak říkáš, můžou to být nějaký poutě, ale ještě se vrátím. Hele, kolik měst v České republice, když nebudeme počítat Moravu, ale spíš ten západ a střední Čechy, kolik tady máš měst, jako co podporují nějaký takovýhle jako festivaly? Moc jich podle mě není. Podporujou, ale nepodporujou podle mě jako festivaly tohohle žánru, že by něco jako to bylo pro mladé, že jo. Většinou je to fakt, jako já to znám ze svého města, z Nové Učiny, které je malé město. Jsou tam prostě jako tři akce ročně na náměstí. Udělá se tam pódium. Ale jako ten line-up, co tam je, tak to je prostě udělané pro čistou masu lidí, vole, Miraj prostě, Činasky a takové věci, víš, a ti si papnou jako randál, víš. No to je jasný, vole. Takže když to platí to město, oni to moc dobře ví, tak to si řeknou dvojnásob, to jsem už tak zažil jako promotér, že oni cítí z toho ty peníze městský a řeknou si víc ty rapeři a tak. Takže jako Kralupy shoutout, že tohle dělají.
No, Tondo, otočíme list. Ty jsi stál producentem s kolegou. Jo, jo. Do Balaklávas. Balaklávas. Jo, do Balaklávas. Dvě kukly takový. Balaklávas. Pověz nám něco o tom. Hele, já už vlastně jsem jako sám dělal, nebo takhle, vlastně producentem se nestal teď, ale producentem jsem se stal o covidu, protože jsem si koupil, nebo postavil jsem si doma produkční studio a fakt jsem si díky slowdownovi, který mi řekl, kámo, každou hodinu, každý den musíš aspoň hodinu pracovat ve studiu a pokud si na to nenajdeš čas, tak ležeš sám sobě. Takže vždycky jsem si našel tu hodinu a nějak jsem se zdokonaloval. No ale pak mě právě napadlo, že prostě nejsem tak dobrý a asi ještě to třeba pár let potrvá, tak proč si prostě nenajít parťáka? Jako je to dneska běžná věc jako v tom producentském světě. Tak jsem vlastně oslovil mýho dobrýho kamaráda, který prostě bez jakéhokoliv přemýšlení je o dost dál v produkci než já. A je to vlastně Radek z Plzně, vlastně introvert, který ho moc nikdo úplně nezná, takový jako nevýrazný člověk, ale ty jsou nejlepší. Jo, zvlášť jako vdu s tebou třeba, víš? Jo, ale a přesně, a je to tak vždycky, je to zase jednoduchá matika, prostě jeden dobře dělá promo, druhý dobře promuje a takhle vzniknul do Balaklávas. Ty samozřejmě, máš možnosti vás buknout, prostě, že tu muziku prostě předávat nějak lidem a trošku je jako zpromovat i na mejdanech a podobně. A on zase pomůže s tím zvukem. Ale samozřejmě, když jsem projekt zveřejnil, nebo jsme s ním začali, jak jsem čekal, že pár lidí se třeba ozve, nikdo se tak úplně nedovolil, se jen se, že to pár lidí jako asi šuškal, že třeba to Tony nedělá, to dělá on a Tony to promuje. Ale i kdyby to tak bylo, ať si každý myslí, co chce, i kdyby to tak bylo, tak co? No, mně to je uprdele, kámo. Ty můžeš být inspirací jako ale spousta producentů v Česku ti potvrdilo, že než jsme vydali svůj první track, jsem všechny obepisoval, radili nám s hercem a ze spousta věcí. Rido vlastně, který ho teďka mimochodem zastupuje, jsem jeho agent. Fakt? Rida. Wow, přesně tak. Pustě, ale už není podle ne, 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 ne. On jako s Lirem dělá vlastně ty opening show, ty věci, pracovně tam furt je, ale vlastně booking mu teďka řeším já plus jeden zahraniční agent mu řeší jako svět a svět a Evropu vlastně poslední dva. Takže ty jsi pro Česko, jo? Jo, teď už mi psali i v čem mám to řešit s tebou, hustý, nebo můžu psát Pavlovi napřímo. Ale to si řekl jako docela špekatou informaci. Jo, ono to moc lidí neví. Vlastně chvíli jsem mi teďka jako chtěl, přemýšlel jsem, že bych zastupoval víc lidí z platform labelu, který vlastně Rido, to se pomalu rozjíždí, zítra máme další call kvůli tomu, ale vlastně teďka jsem koukal, že třeba Fonetic nebo tak šli do té Sinful Maze agenci, takže spíš zůstanu toho Pavla. A mě to vyhovuje. Pavel je pro Česko jako nevýrazný člověk, pro ty mladý ho vůbec neznají, protože je to největší sound guru, vole, prostě možná v Evropě, ty vole. A já mu vysvětluju, že prostě hodně to funguje tak, že dneska, zrovna dneska jsem měl debatu, že mi nějaký týpek napsal, proč Fonetika píšu menším než Kamu. A já jsem říkal, hele, jasně, já v duchu vím, že Fonetik je skvělý producent, ale v Česku nikdo nezná. Ani ode mě z crew jsem ho znal já jediný z 10 lidí, ty vole. A přitom dělá bomby. No, přitom dělá bomby, ale kámo, já ho nemůžu napsat většího na plaga než Kamu, vole, která má, vole, za týden na setu 50 000 na D&B portálu a teďka prostě táhne, chápu, že to řeknu jako blbě. Je to tak, Ještě jsem chtěl říct jenom k tomu Ridovi, že to jako je hustý, že jako ho ty lidi nevnímají, přitom je to i člověk, který dělá vlastně opening, nebo dělal poslední opening show. Ale víš, co mu přijde takový jako velký teď bych člověk. To převedl trošku na to jako Magentu, že oni jsou prostě takový, že to nemusí to Česko vlastně ani zajímat. Oni si tady na těch velkých festivalech zahrajou pravděpodobně, ty malý bookingy jako asi tolik extra nepotřebujou a hlavně se zahrajou ve světě. Jo, Rido teďka přijel minulý víkend, že jo, z Holandska z Blackout, XL Night, teďka hrál na Liru, že jo, druhý slot nebo kolikátej, že jo. A ještě v Holandsku si tam dělal... sedne s Blacksonem a zpětě už jsem udělal si tečík, že jo. Který jemu konkrétně koukají přes to rameno, což je nejvíc, fakt, že jo. No, to vidíš fotku, jedna fotka, jak Rido sedí a oni okolo něj koukají, taková ikonická fotka. No tak jako Rido je pan zvuku a... Teď si postavil nový studio, že to ještě bude jsme, no, že. Že to, že dělal přesta, že dělal. Já jsem nám prozradil kůle informaci novou. Hezky. Tak doufáme, že vám to bude jako spolu fungovat. Jo, ale my si s Pavlem rozumíme, je tam to... trošku ten průřez s tou generací, je to cítit, ale je to skvělý, baví mě to. No, Pavel je skvělý člověk hlavně. Je vlastně jako husté, že si přijal někoho jako o tolik mladšího, aby mu v takové věci... On, tě oslovil, on mě sám oslovil, to mě milé překvapilo, ale fakt mě oslovil sám, mě to nikdy tohle nenapadlo. Mě nikdy nenapadlo, že budu někomu dělat agenta krom sám sobě, jo. A samozřejmě celý crew a všem kamarádům, ale prostě ten Pavel jsem si říkal, wow, i kdyby to nemělo vyjít, tak za pokus to stálo a vím, že to vyjde, takže. Takže kdybyste chtěli Rida, tak tady. Tak tady, vlastně. A když jsme u té crew, tak DBPC, to už je legendární crew, to už jo, 13 roky, let, teďka jsem to počítal, vlastně 13 let je založená ta Facebook page, ale jako první akce byla třeba před 11, jo, že nebudu kecat, že bych to dával k datu výroby Facebook
Facebook page, jo. Ale vlastně už je to dlouho, no. Vlastně od malých krůčků se to dostalo až tam, kde to je. A to je přesně krásná ukázka toho, že za nás to bylo trošku všechno jinak, že fakt se to budovalo, jo. Dneska a jako big up těm novým krům vyzvy, jak budete hrát na tom Neurofaku, ty kluky moc sleduju. A kámo, za rok takhle vystřelit. No, jo? Takhle naposled se merch prodával Darkseid. Ty jako udělali hrozně průřezy, nebo hodně do toho hodili vidle tady. Ale vidíš, prostě. Že to jako jde a samozřejmě jako taky z toho cítíš kolikrát, že třeba teďka je ten Fabrik podpořil, jo? Nebo víš, že ale je to hezký, takhle to má být, že najednou nikdo vybouchne a může si to hned dovolit. My to léta pilovali, že jo, báli jsme se nikomu napsat ty vole, nebo to, jo. Jo, tak jako oni na té halovce, první halovka a povedlo se to a kolik tam bylo 1500, nechci kecat kluci, sorry, jestli to posloucháte, ale prostě většinou první halovka ti nedopadne, že jo? Jako. Ale jedno vlastně v finále, kolik tam bylo lidí, tam nebo to, jak to působilo na fotkách a v finále a ty lidi, co psali a prostě mega atmosféra a kdyby mě ještě tolik bavil Neurofunk jako dřív, tak tam zajedu. No my tam jdeme hrát, ale Neura tam hrát nechcem, takže... Kvůli vám by to měli přejmenovat, ne? Deep Fuck Night. Má rozná prdel, že my jsme s nima vydali merch, vole, Neurofak a Mustafa Sherif, vole, Edition a pak jsme od nás ohlásili, že je konec Neurofak. Ale těšíme se tam, tyjo, máme velkou challenge ukázat Neurofankovým heads, že i ten deep jde hrát jinak a bude to show, takže bude to velká výzva pro nás, těšíme se na to. Tak, tak. To by mohla, tenhle díl možná bude vycházet tak kolem zrovna ten Neurofak Night, protože to je 29.3., takže uvidíme. Každopádně se tam těšíme do Ostravy a děkujeme moc za pozvání. Přemýšlím jenom, jestli jsme řekli všechno o tom Unity Rage. Hele, no, jako říkám, bude fakt dobrý, když si pozvete Majka. Já jsem si takový člověk, taky takový schovaný introvert trošku, ale ve finále velký G prostě pro mě a hlavně hrozně jeden z mých nejlepších kamarádů, jako fakt i mimo hudbu. A on by vám řekl, myslím, že Majka, ale to taky jako solo díl s ním by byl ideál, ať máte počem. Jenom co bychom vlastně k tomu mohli říct, že to je jako taky multižánrový festival, tak, vlastně dokonce... jsou tam tři stage, drum and bassová, rapová většinou. Ne, právě, ale rapová tam byla, no, myslím, na tom, kde jsme hráli my. Ale tím, že vlastně zašli se ten rap rozrůstat a i vlastně letos by to krásně šlo vidět, jak by to bylo nevýhodný, protože třeba v ten Frontline festival, že jo, tak vlastně Unity má drumcovou hlavní reaktor, teďka budou mít Atlantis, pojmenovanou stage, to bude techno a house, přesně, yes. A pak je tam cross stage a tam jsou kapely, punk, ska, jo, něco takový, nerozumím, tak, to možná tam je metal rock. Každopádně super, že to je jako takhle. Jo, a je to prostě fričko, si... jak zase říkám, je to vlastně 20. myslím 1. až 23. července zdarma pro všechny, pro děti. Jako, šestý ročník, dá se tam stanovat? Dá, zadarmo. Tak. Lidi... Šestý ročník a furt to za free. Lidi, jako to je... Určitě toho využijte, protože Unity Ridge je jako Unity Ridge. Skvělý festival, nic vás nebude stát, dobře se tam najíte, užijete si dobrou hudbu. Vím, že tam byl Žebírkov, ty vole, minulé, jo, jo, jo. To bylo jako masakr. Myslím, že tam byli i loni, že tam jako furt, no, nebo jo. Že jsou takže taky stálice. Takže shoutout. Skvělé zázemí a super, super hudba. Tohle ty se posílíš nějak, podílíš nějak na tom River Bass Festival? Ale River Bass je další moje dítě, takže to šílený, vždycky mi lidi říkají, že jsem ADHD, mám ho, no. Ne, ale River Bass vzniknul loni. Přesně na pobud to, že jsem si říkal, hele, děláme tu popelnici a popelnici nikdy nechceme spoplatnit. Ale je škoda nevyužít tu náplavku a ten její potenciál. Tak jsem prostě dělal River Bass. A věř tomu, že pocitově pro mě byl největší risk dělat na tom samém místě, kde děláš něco zadarmo, udělat tam něco placeného, kde okolo lidi můžou koukat stejně ze silnice a dát ti fuck up hrozný. Postavit tam stage, já nevím, první ročník stál kolem 150-160 tisíc, takže to ani nebylo nic levného. Ty vole, a lidi to kurva docenili. A víš, to bylo ještě strašně super, že on to nebylo jako úplně levný, nebo v předprodeji, jo, ale na místě stála stupenka se 4 pade, což jako za denní festival, samozřejmě měl si v tom tu afterparty, ale tam moc lidí nezajímá, většinou lidí zajímá. Jakože 400 pade? Jo, stupenka. No. Jako, hele, není to, jasně, není to jakoby moc, ale znáš politiku lidí, jako, co dneska není za 100 pade je drahý, vole, kolikrát. A když už předtím byli třeba na dvou festivalech, tak hodně zvažují, jestli tady 4 pade a nechají ti ten dvojku na baru, jo. To je jednoduchá jako matika lidí v hlavě, vole. Ale no tak jsem si tady to jako opovážil udělat, ještě kurva jako zvláštním line-upem, že headliner byl Mons, který jako sice měl flute track, ale ve finále lidi nevěděli, kdo je vůbec Mons, věděli jenom ten track. A pak nějaká stálice, měl jsem vlastně Simple Souls, což byl jako docela odvážný booking, ale a kámo, bylo to skvělý. A tím, jak jsem ještě dopovím tím, že jako na Plzeň to byl docela drahý stup, tak tam byli jenom takový super lidi, ty vole. Jo. Víš, jako že si cítil ze všech, že
to jsou ty lidi, co tam chceš jako mít ty příští rok. Že nechceš mít tam o 200 víc lidí, ale že tam chceš mít těhle, bylo tam, nebudem si nic znamenalo, bylo tam se 450, což jako super. Jo, ona ta náplavka stejně, ten prostor, co my jsme využili, byl třeba maximálně pro 700 situovaný, ale 450, krása. V 10 takhle jsem lusknul, řekl jsem konec, 10 na after, nikdo nekřičel, žádný jako další track, lidi zatleskali, vole, a šlo se na after, kde byl Kutlo a hrálo se. To znamená vždycky z Roxy, ale Riverbiz jako náš. Ještě track. A je to skvělý, no. Je to denní festival. Myslím si, že to je jeden z prvních takových zase taky jako jaký průkopník těch denních festivalů v Česku. Moc jich tady není. Vím, že Lir dělal ty krásný denní festivaly, jako co byla Křížková fontána, nebo nějaký taky ten Zoo, nebo jak se to mělo jmenovat, nevím, kde ten projekt skončil. Popapíky spíš udělali. Ale ty daylight festivaly, sami víte, ve světě to funguje. Je škoda, že v Česku ne. Mě hrozně mrzí v Česku, a to i třeba vidíš na spousta jako místech, že když je tam třeba jako venkovní část, že dokud se fakt nesetmí, tak ty lidi nepaří. Jo? A tady si prostě najednou měl 6 odpoledne a Simple Souls tam měli ten svůj vibeík a lidi tam pařili, že to je fakt krásný. A to je i na té popelnici krásný, že tam prostě v 5 hodin odpoledne se paří. Jo? A v 9, teďka tam bylo na té poslední popelnici, tam bylo 900 lidí odhadem, já to nespočítám, že to zadarmo, takže třeba 900 lidí. No. Matouš odhadoval taky zhruba na 900. Takže, to je docela raketa, no. Raketa, no. Ale lidi mají rádi věci zadarmo. No to je ono. Nepřemýšlel jsi někdy třeba, já jsem teďka jel do Alp nahoře a přemýšlel jsem, že sebou vezmu jedno RCF-ko a někde na parkingu pod svahem jako vytáhnu, koupil jsem si konzoli od Numarku a že bych zahrál někde takhle jako v zimě na horách, nenapadlo tě třeba něco takového? Hele, žlutá popelnice zimní edice, hodně lidí nás k tomu nabádá, ať ji jako uděláme, jenže ten právě kluk, se kterým to dělám, ten zakladatel té žluté popelnice, tak on asi nemá rád zimu, tak pochopil to ty léta, co se známe, a vždycky letí na zimu na Zéland pracovat. Fakt, takže on je tam, teďka se vrátil, byl teda jako na Zélandu, vrátil se přes Vietnam, tam byl nějakou dobu, teďka byl v Plzni 2 dny, naplánovali jsme datumy a on opět utek pracovat na nějakou cestovní loď, kde dělá pirát. Taká ta pirátská loď, ale víš, zaplatí si tam jako pobyt, blablabla, on tam dělá nějaký polokapitána, vole. Mohl by nebo třeba aspoň Lir něco udělat takového, že prostě by se udělal nějaký ale event, víš, vole, myslím, lyžovací víš, prostě, nebo snowboardovací. Ale bylo by to skvělý, ale víš, co si furt myslím, že jako Češi jsou taky jako taková zvláštní tyhle kultura v takových jako směrech. Že se neumí odbávat. Ne, přesně, odvázat. No, že fakt jako tady je hrozně, že ty to uděláš na té sezdovce a já ti říkám, že do 8 tam někdo pařit nebude, ty vole. Jasné, že tam lidi začnou pařit v 8 na poslední 2 DJ. Málo kde vidíš, šarou teda Brnu, kde oni dělají venkovní ty party na tom náměstí. To je jako to je big up, ale Morava vždycky byla silná. Yes. Morava je nejlepší, jako co se týče kultury. A to i vidíš ty Majálisy, že jsou tam drumcový stage. My v Plzni, když napsali na Majális, tak týpek jako, jestli mu nepíš nějaký feťák, víš, jako, že vole, co jsem tady po mě chcete, ty vole, tady dělám rap a vole, Michala Davida píču. Myslíš, že by se to jako dalo rozlišit to Morava, západ? Mega. Jo, mega. Jako, jak bys to rozlišil třeba ty jako svého promoterského hlediska? Hele, v Ostravě a v celkově na Moravě vzniká aktuálně nejvíc aktivních mladých DJů a producentů. Jen je podle mě trošku problém, jsme dneska zrovna řešili s Mikem, že podle mě mají největší zázemí tam na té Moravě. My třeba jako promoteři to vidíme zkreslené, že wow, ten vybouch, ta vybouchla, tenhle vybouch, a ty pak bukneš sem na ten západ, Čech, nebo jsem do toho, a oni tady tolik nefungují. Protože mají převážně, většina z nich ještě jsou třeba studenti, jo, takže víš, na škole kámoše, jasně, tady to. Přesně to vidím já, jak my, když byli mladí, víš, jasně, pamatuješ, ano, ne? Ano, prostě, ano, jako, jo, že, to bylo hodně dávno už, ale. No, ale je to tak, víš, jako, takže to z toho cítím, akorát, hele, podle mě jako Morava je jako nesmyslně dál vodost ve všech směrech. Vy třeba Esko Olomouc, tež, jo, hubít, prostě jako, mega, prostě za mě úplně nejlepší klub v České republice a celkově jako Fabrik celkově, že jo, ty festivaly tam a tady vidíš, že u nás je to takový, jako jo, že kdyby, to řeknu, by my jsme nebyli na tom západě a ten Beatsa nebyl na tom severu, Ústí, tam se nic neděje už 5 let, vole, nebo víš, tak je to taky jako mrtvý. Tady, tak to umře. A jich, tam je vlastně Hanzel, že jo, v Českých Budějovicích. Je, no, ale tak ten to tam taky drží zuby nechty, no, to taky prostě není, vole, žádný mladý pionýr, vole. A pak je tady velká Praha, no, jako to je... A Praha je sama o sobě funguje, no, protože tady máte, že jo, Brno, o milion víc lidí, vole, než všude jinde, že jo. No, tak, no. No jako na té Moravě je to o tom, že se ty kluby prostě podle mě nemůžou předhánět a taky musí být trošku rozumní v tom to nedělat každý týden, víkend, ale... Ale mě teďka zajímá, tak jako trošku popíchnu, mě třeba teďka hodně zajímá, jak to Brno třeba rozhodí to, že tam jako vniknul ten Darkshire, jako. Ještě no. S free eventem rovnou s halovkou, že vlastně já jsem si říkal, že nikdo nemůže moc nadávat, protože všichni tam měli prostor tu halovku udělat. A vlastně já si moc nevybavuju, jestli v Brně nějaký halovky jako významný byly, že budeme počít nějaký ten Bobby Hall, nebo tam byla ta Apokalypsa, nějaký ten techno event. No, Majdek tam dělali to Necka, já myslím, ne, takhle tam jako nějakou tam akci udělali. No, ale nebyly to halovky, jako ne, bylo, že tohle od Darkshire. Kámo, 5000 registrovaných lidí mají, zadarmo to bude halovka v Brně. A 5000 registrovaných lidí už teď.
A kdy bude ještě jako halovka? To bude ještě teďka na jaře někde? Teďka nebude? Někdy, myslím, jo. Že to je jako, že to, je to letos, jsou schopni odpromovat to, že tady, pár ne, měsíců. Jako, je to brutální značka. To trvalo pár týdnů, si myslím, ty registrace, jako big up zase. Ale jednou jsem se bavil právě s někým z Beats for Love a prostě víte, jak začínalo Beats for Love? První vstupenka na první Beats for Love bylo za pivo. Bylo, myslím, takže, že zadarmo a pak to dali za kelímek, aby odredukovali ty smažky, vole. No, je to tak. Smažka vlastně, nemá ani na kelímek. Asi to je cesta dělat ty velké akce takhle, že musíš prvně ukázat jméno, ukázat, co umíš a natáhnout tam hodně lidí a pak je to jako zvrat stupinu. Ale podle mě jako dost těžký, jak u čeho si to můžeš dovolit. Kolikrát jako jsme si dali ruku na srdce a přiznali jsme si, že kdyby, já nevím, třeba Unity se spoplatnilo, tak přišlo by tam těch 3000 lidí, jako víš. Jo, byl by ten line-up dostačující jako na to, aby přišlo tolik. Víš, že to už by zase přemýšlíš, jinak zvětšuješ. Mně se líbí přesně, že ty akce, co jsou zadarmo, tak tam neřešíš nějakou velikost festivalu. Lidi tam ani moc neřeší detaily. Lidi tam moc neřeší, jestli jsou tam fronty a tak, protože to mají zadarmo a jim pak je blbý psát. Jako, no, jasný, víš, jako, ale začneš dělat něco placeného, tak už to kurva musíš dělat na úrovni. Že? Musíš tím lidem jako dát tu službu, kterou si zaplatili. Jako. Než půjdeme další otázce, shoutout. My jsme vlastně dávali shoutout, tak já jsem udělal. Jo, to jsme hned na začátku. Já jsem idiot, ale v rychlosti live report, díky mu za support. Live report TV. Já jsem totiž, to je snad poprvé, co jsme to udělali takhle rychle, ten shoutout, a teď jsem na to zapomněl. Hele, ty jsi vlastně tady přišel vybavený ledvinkou, jsme si všimli značky Veracru. Yep. Já je teda sleduju na Instagramu, dělají moc hezky. Mají nejhezčího modela z rzavého krcena. ne, ale já zrovna ani fotky jsem pro ně ani nefotil, ne. Já si myslím, že spíš taky DJ ambasador. Tak. Jenom jsem dostal, nebo oni oslovili spolupráci? Hele, jsem oslovil tenkrát dokonce sám a bylo to taky zajímavé. Jak jsem dělal studio lekce nebo DJ lekce, dělám jako tak nějak furt. A tak ke mi přišel jeden kluk, vlastně Jakub Jakoby, který je teď u nás v crew a byl oblečený tady v tom. A já říkám, to taky sleduju, to je boží, ty se s nima znáš, jo, to je standard, tady to máš kontakt. Jsem mu prostě napsal, hele čau, nerozjedem spolupráci, jo, dáš mi hadry, já to budu nosit a to je vlastně celý, vole, tak jsme se zase jako domluvili, ale došlo to až do fáze, kdy s tím Standou zvedli jsme teďka výborný jako kámoši. A dělali jsme spolu dokonce i Vera Festival, dělali jsme nějaký Vera Night jako v aréně, jo, on fakt jako je mega šikovný, vlastně dělal tomu Hugo Toxovi, že jo, nějakou limitku prostě customu, Izovi něco teďka posílali. A tak, já jestli mě omluvíte, tak já vlastně dojdu pro jeden. Povídejte dál, já dojdu pro tu ledvinku, ať aspoň ukážeme. Jo, přinesí. Ukaží. No a jsou fakt jako mega šikovný a to je všechno vlastně jako ruční fakt výroba, oni jsou fakt jako i hrozně jako pedanti na tu kvalitu, jo? Že fakt jako i vidíš tu ledvinku, jo? To zpracování té ledvinky, kámo. Můžeš, jako... můžeš nám ji ukázat? Ukaž, to máš kapsách. Co to všechno, jak je vybavené? To dělal, DJ Vič, ne? Ukaž, to máš kapsách. Ale takováhle skvělá ledvinka, která má tady držák na pití a dokonce je k ní ta originál flaška, jako by vera, ale tam já nočím energy drinky nebo kolu, přední kapsička, že jo, tady kapsička na drogy, krásná. tajná, každý o ní ví. Ne, ale to skvělý, jako celkově se podíváš na zpracování, není to věc, kterou oni by někde objednali, vole, z Adleru jo, nebo z Malfiny, a na to dali, jo, mají všechno prostě svý cedulky, jo, prostě takový. Takže to i šijou třeba? Ale hodně věcí, ona vlastně ta barča. Ano, tak dokonce snad myslím, že studovala nějakou okoložku nebo co, ale fakt jako i šijou svý mikiny, že úplně, že koupí jenom látku a ušijou to. To jsem viděl, no, nebo to, že třeba jako i recyklujou věci, tak, že prostě dostříhá jednu věc, druhou věc, různě to jako zkompletují dohromady, zase vysaví to třeba nebo nějakou barvou to zestříkáš. Ale třeba jako u nich krásně super. Vidím, že mě mega mrzí, že tady ty lidi, co mají ten mega potenciál, že nemají a ty lidi, co by do nich jako mega investovali, jako kolikrát to je napadlo mě, protože to vidíš, ty lidi musí chodit do práce a pak po té práci jdou tady do těch ateliérů. A to není jak když si připravujeme v Rekordboxu, vole, 100 tracků, vole, tam prostě šijou, vole, 8 hodin věc, kterou pak musí prodat od promovat, sehnat modely, zaplatit je, sehnat prostory, kde to nafotit, jo? Že to je úplně mega náročný. To, jako. Tak jo, ale zase si myslím, že nežít tou cestou prostě toho investora, tak pak zase jako budou víc tak hrdí na tu značku a víc to tak poctivě povedou, protože si budou vědomi toho, jakou je to stálo práci prostě, jak je to stálo úsilí. No. Takže já jim přeju, jako se jim daří a big up, no. Investor už ti pak do toho kecá, víš, jak už se musíš někomu přizpůsobovat. Takže já jim spíš přeju, jako ať jim rostou prodeje. A kde je můžou koupit? A můžou se ho samostatně. Ale mají přímo Vera Shop, že jo? Jako, myslím si, že to je veracrew.com nebo něco takového. Jako, na Google Vera prostě jasně, najdeš to. V tomhle jsem kokot, na tyhle věci si zapamatovat. Ale samozřejmě mají Instagram hrozně aktivní a já si myslím, že dneska ani mladí lidi nedělají www.něco, ale že jdou rovnou na ten Instagram. Jo, no to je pravda. A tam v Linktree si najdou odkazy. Přesně. V našem Linktree najdeš YouTube a Spotify, takže v bio najdeš.
Ale pojďme změnit trošku list. Tondo, my jsme se poznali vlastně hlavně jako DJové, že jo, když jsme začínali hrát všude. Jo, jo. A je pravda, že to jste ještě nebyli projekt, jsi byl solo, jsem tě poznal. Ty mě znáš. Ty chvíli předtím jsi byl solo. Imagination 2016. Tak, vítěz kontestu. Tomášova Neurofunk opening set. Ale měl nějaký jiný DJ kontest větší impact než ten můj. Jako, tak. To jsem hlavně neviděl. Ale a já si hlavně myslím, že ty jsi byl jeden z posledních, co, když to řeknu, bylo by měli ty kontesty nějakou váhu. Jo, a něco určovali nějaký směr, kámo, dneska, když někdo vyhraje kontest, to nikoho nezajímá. Vůbec, no. A mě jako promotora to vůbec nezajímá. No, protože kolikrát vím, to neposlechne, jak to je. Ty, hele, my děláme na Unity kontest a když vím, abys to chtěl dělat poctivě, tak my jsme to třeba posílali Akirovi na poslech a takhle, aby jsme fakt si byli jistí, koho vybrat. Ty vole, pochybuji, že to tak ty velký labely dělají, který, kam přijde, vole, 10 000 setů, ty vole. Prostě se kouknou na selekci, zjistí, kdy, která myslím, je nejlepší. Já myslím, že to proklikají trošku, počkej si na nějaké, ne, to nemá nějaké váhu, dropichy. Jako, no a co bys poradil teda jako mladým DJům, co vznikají hodně teda jako v poslední době, což je určitě dané i tím, že je daleko jednodušší se zaprvé dostat k těm playerům. Za nás, že jo, to bylo tak, kdo nemá kámoše, který to má doma a chodí k němu pět kámošů trénovat, tak si prostě nezahrál, že jo. A je to jednodušší. Zároveň je doba TikToku a doba proma a je to dost o číslech prostě, nebo hlavně o číslech, jako bohužel, ale je to tak. A teďka, jak se přijde mladý kluk a chce hrát nebo mladá holka, tak jako, co bys mu poradil, jak má postupovat, aby měl šanci se prodrát a najít na tu cestu správnou, jako DJskou? Hele, za prvý být originální a být svůj, jo, a prostě trošku chtít tam jako proniknout do té scény, jako víme to sami, hele, vždycky jako fungovalo a bude fungovat jako nějaký booking za booking, takže hodně promotérů si mezi sebou jako dokážou 4 roky shareovat, vole, DJ a pak ani neví, jaký ztratili čas, to je, jako jim ani říkat nemusíme, oni to poznají sami. A pak nevím, no, jako hele, to je ta hrozně těžká otázka. Ono můžeš být člověk jako leduj, sleduj, prostě Marek, že jo, hodný kluk, a vystřelit, zároveň být hodnej, zároveň být prostě pokornej, zároveň jako mít content jak hovado, zároveň dělat se znát s nějakýma dalšíma influencerama, který mají další velký číslo a dáš s nima, že jo, crossport a vystřelit ti to dvojnásobně. Je to těžký, to víš, že to je vždycky trošku jako o známostech, jako co si budeme namlouvat. Ale podle mě nejlepší pro mladýho DJ se dostat do nějaký funkční crew, jo. Chodit na jejich mejdany, seznámit se tam s nima, být DJ, poprosit je o ty lekce. Jo. Tak, být když normální je, jo, prostě. Přesně, hlavně, no, jako, nebát se promluvit, vždycky přijít do té backstage nebo něco, že jo, když už vyhráš nějaký contest nebo něco, no. Hele, já to mám tak musí ty lidi vidět, že jsi a normální člověk, prostě pokorný, nejsi žádný blbec, co jsi tam jako hned prostě zliská. Jak říkáš, no. Ale já to mám třeba tak, že já fakt se snažím vybírat lidi, co vidím, že někteří jsou třeba nedocení, jak jim dá možnost, třeba Liquors, jo, co vyhrál na všechny kontesty v republice, likvidovej týpek, nepotřebuje kámo se předvádět nic, vždycky přijede, takový jim i skříteček, vole, ze Slivovicí s rukou, strašně. Vole, tak jestli ze Slivovicí s rukou, tak je to náš člověk. Jo, ale Likvers, on je z Uherského Hradiště. Toho rádi poznáme. Takže, no a on je hrozně hodný a hrozně skvělý, výborný technický DJ, takže občas si vyhlídnu nějaký mladý, ale samozřejmě zase. Ty mladí DJové i musí chápat to, že ty crew jsou nějak zabilí a mají kolikrát spousty členů, 5, 10 a chtějí obsazovat ty svý lidi. Jako ono to není nic špatného. Já taky obsazuju svý lidi, ale už jsem se naučil z těch 10 obsadit jenom 5 a 5 vzít nějakých hostů, aby to bylo jako fair a aby i to působilo tak, že jako se snažím dělat něco pro tu scénu. A říkám, hele, nejjednodušší dneska pro to DJ mladýho je dostat se mezi nějaký ty lidi, co už to dělají. Já třeba dělám tak, si to trošku odpromuju, lidi, co ke mně chodí do studia na lekce nebo na nějaký jako zdokonalování třeba slib modu, je těch píčenců, víte, že mám rád, tak jim pak dávám bookingy u mě na eventy, protože vidím, že jsou dobrý v tom studiu a chci jim za to, že třeba u mě si zaplatí nějaký hodiny lekce, jim to prostě sharenout aspoň tím hezkým bookingem a to, že si můžou nahlídnout do tým. No a hlavně máš i přehled o tom, jak hraješ, jo, takže víš, na co hlavně, hlavně vidíš, že ten člověk tam přijde k tobě a hraje tam deep a ty úplně, pane bože, on ještě někdo hraje deep. Jo, jako, tak o někom víme. Ty máš to studio úplně doma? Úplně doma, no, jo. Já mám jakoby větší biz, takže z jedné místnosti jsem studio. Já vím, že to je taková podlouhá, že jo. Taková úzká nudle, ale úplně pecka na studio, že akustika jako svině, že jo, mám tam 3 litry, což prostě lidi mají rádi, že jo, si šánou na tuhle novou techniku. Takže kdokoliv prostě může za tebou přijít. Jo. Kolik si tak vezmeš? 300 na hodinu. 300 na hodinu. A dělám minimálně 2 hodinovky. No, a jasný, dělám většinou už teďka jenom třeba jako jednu denně, víš, aby to jako moc... A to je čistě pro nájem, nebo to si tam ne, s ním? Ne, jsem tam s ním, vždycky jsem tam s ním a vždycky rád do toho kecám. Vždycky no, první řeknu, ukaž mi recordbox, kámo, hot cueška se nepoužije jako memory cue, to není. Pak jim ukážu, co děláte vy rádi, mimochodem, jak se používají jako ukládej se smyčky v recordboxu, a to když někomu ukážeš, kámo, ty lidi nechápou vůbec. Kámo, ty vole, já díky tobě teďka budu moc
moc. Jako Hele, my jsme jako loopy začali dělat hlavně teďka u toho deepu, kdy si loopneš nějaký čistý track, že jo? To je fakt. To je skvělý, no. Já vždycky říkám třeba James Hype, ty vole, já nevím, co se o něm myslíš, ale já, co jsem viděl, jako ty sety, tak... Co si o něm myslím pro mě? Top 3 nejlepší DJ na světě. Masakr, jako. Že jo, to je úplně... Ale si říká, co chce. Hele, jako to, ten, když vyšel ten jeho nejslavnější set z toho... Ne, jak on to dělal v takové té garáži, to má asi 15 minut. Jo, vím. Já jsem normálně reálně ten set viděl tak 20krát, že se díval na každý ten jeho pohyb a přemýšlel jsem nad tím, co tam dělá. Protože jak tam jako z piče udělá melodii, kterou pak vyťuká a do toho, že zrovna ta druhá melodie z jiného tracku. Strašně šermíř, ty vole. Mně se líbí, že on byl jeden z prvních takových těch oficiálních DJů, co přišel a prostě nebál se třeba jako, já nevím, občas použít synchronizaci tady to, ale kámo, doručí tu show. Oni většinou ty DJové, co třeba haní synchronizace a podobně, tak většinou nechápou, že ten player má víc funkcí než Qplay, pitch, vole, a to, že si to kámo, hele, rád zmíním, takový vždycky boj synchronizace, nesynchronizace. Jaký je rozdíl mezi to, když máš synchronizace a když si to nagriduješ a podíváš se na display, si ty čárky jdou takhle, to úplně to samý, akorát tě ta synchronizace ulečí, vole, 10 vteřin času koukání na display. Ale včera, nechci jmenovat toho DJ radši, ale hrál jsem teďka nedávno s jedním klukem a on mi říkal, hele, já na tenhle player nemůžu hrát, protože tam nevidím ty čárky, ne? Tam jsou ty kostičky a já musím hrát na ty čárky. A já říkám, jaké čárky vlastně? Jo, ty musíš tohle, aha, OK. A já říkám, co třeba uši použít? Jako, no, já to potřebuji vidět prostě, víš. A to si pak říkáš, Ježišmarja. Ale jakože on to bral úplně... Seriózně, jako že ty vole to prostě bez čárek nehrajou. Jako. Ale jako je to tak víc a hodně to u holek, jsem si všiml, nebudu taky jmenovat, ale prostě některé holky to tak mají, že mi právě promotér říkal, hej, my jsme přijeli holky a vole, řekli mi, kamo, ten player to, něco jako, tam jsou nějaký kostičky, ale nejsou ty čárky vůbec. Jako, jsem říkal, hustý, no. My jsme začínali tehdy na CDčko ještě. Jo, ale teďka byly ty starý 2 litry, jak jsme hráli v tom na tý Mordor Session, jo, tam byly ty 2 starý. Jo, a ten DJ začal hrát po mě, říká, kamo, mě nejde vypnout to menu s těmi trackama, a já tam to už je tam na furt. No. To nevypneš, vole. Tam byl za starý, já jsem tam... Starý 2 litry tam byly a 2 XDJ. Ale my, nám stačí... Ti jako... to nepřijde, protože jsi zvyklý, no, že jasné, to je jedno. No jasné, že ti to je jedno. Jako jak to našte flešku, tak pohoda. Jako. Ale pojďme ještě k tomu DJingu tvému. Ty jsi byl vždycky specifický, že právě jsi byl takový trošku James v Česku, že jsi slip mody, milion věcí, ale hlavně ty jsi tehdy začínal na Neuru, že jo? Jo, hodně. Když jsme se poznali. A pak si hodně jako do jump upu začal, potom hodně aj nějaký deep a teďka aj ten, já tomu říkám, technický drum bass a promlínáš to tak jako směs všeho. Jak vlastně momentálně vnímáš tvůj DJ set a co vlastně hráš? Ale, jako, nebo já to řeknu 2 pohledy. Pro někoho může být kašpar a pro někoho ten nejlepší set večera. Jo. V Roxy se mi přesně stalo, že mi psalo x lidí, třeba pocit, že to byl nejlepší set večera, že to mega užili, že viděli tu moji energii, kterou předávám a to. Hele, mě se nikdy nebavilo škatulkovat. Já třeba jasně, když jsem hrál na Darkshire, tak jsem hrál pure neuroset. Až mě mrzí, že jsem to nenahrál. Ale fakt byl skvělý, pěkně jsem to doma připravil, tak přesně smyčky, hot cuečka, bylo to boží. Ale kámo, že jdou na party normální a není ta party specifická. Jako třeba pán jsem tu Neurofunk nebo něco takového, nebo Darkshire, tak kámo hrajou podle toho, co vidím. A to mě naučil ten Krákyra, mi to řekl, že mi říká, hele, kouknu na lidi a vidím, co mám hrát. A tak to vidím, že to cítíš, hele, jsou tam paničky tady to, ty tak hraješ víc jako dance floor a to. Jo, je to takový, že jak někdo by mi řekl, tak ty nemáš svůj styl, ale tohle je ten můj styl, kámo. A myslím si, že moc takových lidí tady jako v Česku není, co hraje tak, takhle jako já. Třeba teďka hodně hrajou 4 kolky, jako 4x4 styl mě baví, jeho vlastně pod doba Laklávas, jako se snažíme dělat ty aktuálně populární 4x4, že jo. Tech vibe trošku. No, prostě rovina, že to je techno, kámo, ale to jsme ukradli techno z Louky a myslíme si, že jsme postavili zase drum bass, jako, což vždycky drum bass něco ukradne, kámo, a všichni to jako nosí, fakt, ale je to tak, jako, no, a takže tak, no, a jako říkám, ale jsou na to plně vždycky jako 2 vesnice lidí, no, pro někoho to může být kašpařina, která, vole, pro ně nedává smysl, ale pro někoho to dává úplně největší smysl, a tak to asi má být, to jak jsem říkal na začátku, musíš být jako svůj, ale originální. Já s tím souhlasím, já vždycky říkám, že dobrý DJ se pozná tak, že když ho vidíš na line-upu, tak víš zhruba, co dostaneš, jako, jaký, neříkám jako hudebně, ale tenhle hraje takhle, nebo třeba tebe, když vidím, tak vím, že to bude ten přesně různorodý slipmodový shit, prostě zamíchaný všelijak a vlastně to bude ta show. Ale jakože je dobrý prostě, když jsi fakt hlavně svůj. No, že... Ale a důležitý se mi ještě přizpůsobit a nebýt jako trošku drzej. Já vždycky říkám, že můžou být drzí jenom producenti, protože když někdo bukne neurofunkovýho producenta a dá mu slot v 11, tak nemůže čekat, že asi bude hrát líp, když produkuje neuro. Ale pokud jsi DJ,
tak bys měl mít trošku úctu. Takže já, když otevíral Renegade Stage na Lety Trollu předloni, a loni jsem hrál na tom EVU, tak předtím, tak jsem kámo odehrál pure deepovej set a strašně mě to bavilo. A stál za mnou Mike Hilproška, kámo, to je úplně skvělý, bylo to boží a přesně to ono, nesmíš být drzej. I když tam najednou prostě během chvíle, i když to bylo úplně během chvíle, bylo pár tisíc lidí na té stage a stejně mi to neutrhlo. Řekl jsem si, ne, dohraju to deepový a jdu do prdele, vole. Jo, to se mi líbí, že musíš být trošku pokornej. A to dneska těm mladým DJům chybí. Jako, kámo, víš, na to tím, že prostě jako ty lidi absolutně jako nemají ponětí, co to ten jako DJ jako je, že jako mně přijde, že oni si všichni jako našli jednu věc, jeden žánr, který jako hrajou, ale nedojde jim, že když dostaneš náhodou ten čas prostě v 8, v 9, tak prostě tu svoji selekci musíš změnit prostě, že v tom je jako ta... Ale každý úkol toho DJ je prostě navajbit, jako trošku se přizpůsobit tomu času a tomu, jako, to tak, co přijde co je před tebou, co přijde po tobě a prostě nějak si sám musíš učit, jak do toho line-upu zapadneš, prostě, víš jak, jako, ježiš. Tondo, pojďme ještě na zajímavou věc poslední a to je tvoje papírna a hlavně rapové akce tam děláš, ne? Ne, v aréně, to je v aréně. Aréně, tak prosím, děláš toho tolik, že jsem si to spocil. Mimochodem v té papírně dělá program kluk, co se mnou dělá ten Riverbase, takže krásně víš, jak můžou lidi vycházet, že vlastně každý jsme promotér toho jednoho konkurenčních klubu, jo, suverénně konkurenčních klubu, ale děláme společně pak jednu věc, takže to je vlastně, dá se říct, že mám na starost jako program, samozřejmě to řeším, protože vlastně tam to není třeba tak rozsáhlý jako většině kluby, že by si měl nějaký jako vedoucího a tady ten, my prostě máme grafika, máme mě a máme dva vedoucí, který to vlastně jako vlastní. A s tím jedním z nich, který je víc takový jako kulturní, tak s ním stavím ten program. A vlastně zařizujeme všechno, děláme i třeba jako jsme, on mimochodem ten kolega, tak vlastně dělal celou tour Černobílý svět Viktorovi Šínovi. Teba, ten za mě jeho nejlepší album. No, celou tour mu dělal on. A třeba teďka děláme Rígovi, takovýmu tomu televiznímu zpěváku, jak tomu třeba jak děláme... Reago? Reago, tomu děláme teďka, no, tomu děláme třeba tour, kámo. Třeba. Ten nejhorší věc, snad, co znám. No, je, no, ale kámo, ale když jsi biznismen, tak i do podcastu si pak pozveš někoho, kdo tě je proti chuti, aby ti udělal čísla. To mi právě třeba vůbec znamená jako filozofie. No ne, on je hodnej, jako hodnej člověk, to je důležitý, on může působit jako kokot, ale to spousta lidí působí jako kokotí, a když zjistíš, že to je nějaká póza. To je stejně jako leduj, sleduj, pro spousta lidí působí jako kokot. Protože jako údajně podle někoho se směšně Vietnamce, ale je to úplně legit věc, vole, a Vietnamci se tomu stejně směli, ale to je strašně super. Kdo jiný než on, jako. No jasně, a právě, kdo jiný cokoliv jiného by byl rasismus. Jo, přesně, takže tak to jako je. No a to jedno, ale přijde k tomu, tak vlastně v aréně, že uděláme, nebo sestavujeme celý ten program, a což vlastně z větší části jsou rapové akce. Těch si můžeš dovolit víc, než, protože hele, u Dramce jdou lidi na tu akci většinou a jasně samozřejmě i na toho headlinera, ale můžeš to dovolit dělat jednou za měsíc rap, když uděláš každý víkend a bude to jednou ICL, pak to bude Viktor Sheen, pak to bude Stein 27, tak jsou to po každý úplně podobný jako posluchači, ale fakt každý má tu svůj fanbase, že vždycky ti do toho klubu přijdou lidi, pokud ten rapper je populární. A ještě rozdíl je v tom, že toho rapera se snažíš dělat ve chvíli, kdy on má jakoby desku. Ty no, děláš v rámci tour. A to se u drumbasu taky moc neděje. Interpreti v drumbasu vydají desku a nikdo to nezajímá. Že vydali desku, jako... kámo. Jako to, ani neví, co to je, vole. Jako... A tak ona se hlavně i v drumbasu spousta těch producentů, že jo, spíš si je zvyš kvůli tomu, že vlastně zazní spoustu dubplateů, že jo, a prostě spoustu jejich nevydané hudby. Takže ale to hele, zase to dokážou zašli... vykompenzovat tím, že třeba když nevydal album, tak aspoň víš, že... Jo, ale hele, mimochodem teďka zašli dělat rapeři zajímavou věc, že než vydají to album, tak některé ty úseky těch tracků si nahrajou, vole, na TikTok reelsky a ten track jako najednou začne trendovat dřív, než vyjde. Takže se stalo kolikrát Kalinovi, myslím, že mu vytrendovali tracky, které vůbec ještě nevyšly. A nejvíc, že fakt ovládli to. No a vlastně děláme ten rap a vlastně tak. No, no jako... a jak bys rozlišil rapové a drumbassové publikum? Hele, jak už jsme tady nakousli před začátkem rozhovoru, je to vlastně jednoduchý. Drumbassoví posluchači jsou prostě true ravers, když to řeknu takhle, a jsou tam prostě některý ne, ale většina od začátku až do konce a paří prostě na všechny ty DJ a většinou ani neví, jestli hraje headliner, ani se nepodívají na line-up. Kam mi by zajímalo, kolik lidí čte reálně line-up, no, jako timetable jako té akce. Jo. No a u toho rapu, kámo, mega rozdíl v tom, že ty lidi přijdou fakt jenom na toho interpreta. Takže ty předtím můžeš dát klidně 5 DJů před a 5 DJů po. My jsme se snažili po Smykovi dělat jakoby drumcový aftershocky, jsme říkali, jo, tak to tomu hrozně příbuzný, ale nikoho to nezajímá. Pár lidí tam zůstane třeba z 800 lidí 50. Kámo, někdy 100. Já ne,
Jako on to Kubo bylo v tom stonu? Sergej B, podle mě. Hej, no, myslím, že po Sergeji. My jsme hráli a tam jako fakt full house a říkám, ty, to bude mejdán. Kámo, my jsme tam, jak to říkal ty venku, my jsme tam pak jenom začali hrát a jenom jsme viděli tu frontu na tu šatnu až dozadu. A vlastně jsme hráli pro tu frontu, než to odešlo. Tam ne, ona, ne, on to byla fronta na meet and greet, jo, vedle stage ještě, tak tam ještě to no, tak jako poslouchali tam... a šli pryč. A vždycky si říkáme, ty vole, kam jdou, jako je pátek večer, ty vole. Hele, ještě takhle zmíním, tak podle mě jako rapový artist začíná být trošku zničující pro ty kluby, protože za chvíli se ty kluby nebudou moc dovolit. No. A klidně tady propálím ceny, ale fakt se to je všechno 100 000 vejš. Každý rapera dobrýho, kterýho mi zmíníš, je 100 000 vejš, některý 200 000 vejš už. Je to fakt, kámo, takhle true a fakt, vole, ceny. A kámo, ty kluby už skoro na to nemají. A ty kluby, když už na to mají, tak to zaplatí ze vstupu a nevydělají nic na baru, protože ty lidi po té show odejdou. No, jasně, takže kámo, je to zničující. A teďka spousta rapperů zjistil, to možná víte v jiných podcastech, že vlastně všichni chtějí dělat O2 Areny. Jo, a jsou na to nové agentury, které vole zprostředkovávají to, abyste O2 Areny jako udělali. Jo? Takže vole, vábí sami ty rapery, pojďte, my vám to vyprodáme, jo? Bude to až v roce 2025, ale my to do té doby odpromujeme. Takže kámo, ty rapeři ti řeknou, že oni, ale nezlob se, my ten event nemůžeme sdílet v tomto inklubu, protože poprosíš o sdílení. My totiž máme za 3 měsíce útůčku a my jedeme fokus na to. Jo. Některý ty rapeři, dokonce Kalen s Viktorem, odmítali snad 3/4 roku bookingy ve velkých městech, protože věděli, že by to útůčko bez toho nevyprodali. Je to logický. To je stejně jako, když by třeba Lir chtěl jednou dělat tu velký útůčko, tak asi nemůžou dělat tolik eventů za rok, protože budou chtít dělat fokus na to, aby tam těch 20 000 lidí přišlo. Chápeš, jako. Já jsem teď slyšel, že třeba hodně to dělá pro útůčko Leoš Mareš. Jo, tak on to, tam jsem se bavil na Liru právě s někým a někdo mi řekl, ale Leoš Mareš dokonce prostě dělá organizuje agenta jako Kornu a takhle, jako takovýmhle kapelám dělá jim jako... Čeká, no i tomu Kozubovi pomáhal to vyprodávat a všechno, on tam dělá vlastně... Teď nevíš, kde mají prsty ty vole, které ty lidi program, jako všude, ty vole, mazec. Tondo, přejeme ti, aby tě to ADHD moc nesejmulo teda. No, tyhle, už nějaký přes 30, že jo? No. Rovných 30, 30, na rovných 30 to bude v září. Já vždycky ještě musím na závěr říct, že když my jsme začínali, tak to byla taková svatá pětice pro nás. A to, jo, bylo, to rádi zmiňujeme. To strašně rádi zmiňujeme a musím to říct i tady do veřejného prostoru, protože to byl Tony, my, Vojcek, Stavujím, Kokrouč a Bicman. Chtěli jsme tenkrát, jsme měli v hlavě, že uděláme nějakou kruh. Ne, asi, protože bude to velký průřez vlastně všech krajů, All Stars. A nakonec to nedopadlo, ale zůstali jsme si všichni jako mega přátelé. Zlaté časy. Máme k tobě mega respekt, Tondo, děláš to skvěle, děláš toho moc. Přejeme ti, ať se ti daří jak biznisově, tak hlavně doma. Ať kočky jsou zdravé, že jo? Ať žena je zdravá a rodinka. Ať máš super studenty, mejdany. No a já myslím, že se tady určitě uslyšíme příště, protože... Určitě, přijdu vždycky rád. Protože pokec to byl výborný. Takže děkujeme ti, Tondo. Já děkuju za pozvání, kluci, bylo to super. Čír, zda mi si čeká na závěr. Tohle většině Kuba ani neskákal tohle dořečit, ještě... protože jsem se ho zkrotil, jako přesně, přesně. Tomáš mluví klepal takhle, držu. My teď znám na dobrou lekci, že Kuba já skáču víc do řeči Kubovi a Kuba hostům, takže dneska jsme se snažili skrotit. Bylo to skvělý. Bylo to já jsem ti ještě ukázal na kameru jednu věc, jako, že ty jsi až takový mluvník hudby, že máš vlastně celou ruku potetovanou brandama. Ale... Ukaž šéfuju. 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 To je strop. Ale hele, jsem Sergej B. Kurvo ve svém bloku, prodejcem roku. Ale kolik lidí třeba pomohl ten Neurofuck Grid? Jo. Tyhle, to byl kanál, kámo. Kámo, z toho jsem bral všechny tracky. No, jako, krásný, a to už je mrtvé teďka? Ale já nevím, on se to plně proměnil v tom Kosen. Kosen label, nebo něco, má to taková nějaká ta francouzská holka, von The Clamps, v tom nějak figuruje. Jako The Clamps jsem objevil tady a všechny Impact Cutting, to byla jako zlatá éra, že jo. Kámo, Neurofuck Grid byl kanál, který tam, si toho dal, tam vždycky vyšel track. Každý den vydávali, každý den. A já zase dívám, co mi dám. Hele, bylo to krásné, děkujeme moc tomu za návštěvu. My jsme Mustafa a Šerif, tohle byl všechno na Poolcast a my se na vás těšíme zase příště. Čau. Děkujeme, že jste podcast dokoukali až do konce. Zde vidíte odkazy na další díly a my se na vás těšíme zase za týden. Nezapomeňte nám dát like, odběr anebo komentář. Díky, ahoj.